CS Film doporučuje. Nepoznávám, protože vás neznám. Kdo jste? Moc vás vítáme. Moc nás těší. Jsem šťasten, že vás poznávám, milostivá paní. Já nevím, co mě to napadlo, že jsem vás tím obtěžoval. Nezlobte se. No tak půjdete tam se mnou, nebo nepůjdete? Já jsem rád, že to dopadlo tak. Mohlo to být horší. Totiž chtěl jsem říci, že nevinnost je pěkná věc, ale všechno má své meze. To má být urážka? Chraň Bůh. Šel do družstva dobrovolně? Šel. Chtěl to tata? No nechtěl. Tak si ho zradil taky. Já si pamatuju, jak na tebe řval. Den s Ladislavem Peškem. V neděli 2. října pouze na CS Filmu.